Čusa ze Šivlinka a dneska tady mám další videjko z Lucky Block Simulatoru s Martinem. Ahoj. Už tady zase tady překlikává ty krumpáče. Je škoda, že nemůžeš používat levou ruku, jako by bylo zajímavý. Prostě víc v Minecraftu, že by si fakt jako byl levoručák, ale to je jedno. Dneska budeme pokračovat dál. Minule jsme tady Martin odemknul další zónu, takže rovnou můžeme jít do další zóny a vydělávat prachy konečně, protože další zóna stojí 20 tisíc. No, je to dost. Jinak, hele, dohodneme se, že nejdřív budeme teda brát nějaký ty pety, protože přece jenom potřebujeme nejdřív, jakoby, ať máme nejdřív ty pety, chápeme se, jo, a potom, když budeme mít všechny ty uncommon pety, tak teprve půjdeme do další zóny, a když tak bychom teda už začali možná šetřit na nějaký další zase pety, protože, no, bude to zajímavý, co si budem. Já jsem dost, ne, prosím, ne, Martine! O, počkej, ty máš lávu? Já jsem dostal lávu. Já jdu radši prodat věci. Radši. Takže aby měl zase peníze, chápeme se, dobře. No, bude to zajímavý, pokud se vám bude velký líbit, nezapomeňte hodit like, no, má 12 tisíc. No, když tady bude 1000 lajků jako minule, bude to fakt super, protože fakt jako musím říct, že ten Lucky Block Simulator je zase jako něco jinýho, je to fajn. Takže asi tak, ok, hele, další prachy už, no, další věci mám, takže to taky jdu prodat, ať tě jdu dohodat. Protože no, já si půjdu mezi tím ještě koupit ty pety. No, počkej, kolik stojí vůbec, ani nevím. 2000 myslím. No. Jako klasicky, ne? Jo, dvatáci, jo, fakt, že jo, dvatáci. Tak jo, takže klasika. Tak jo, tak klidně. A, ok, jo, matka, jo, dobrý. Panda! Yes. Panda! Takže, a to je jak dvojka! Co? Ne! Já si srandu ze mě, to fakt není možný tohleto, to jako proč? Jo, mám taky luck, dobrý. Já jsem čekal, že bude zase to. Ne, nic takovýho. Už mám taky křička, nice. Takže jo. Speed? Jo, nice. Já mám takhle dva, takže taky dáme do toho daycareu. A pum. Hele, holubice. Holubice, to je... můžeš lítat. Less hungry, nice. Co tam vůbec je dál? A haste, dvojka ještě bude. Ale to bych si tu holubici nejdřív musel vzít, protože ta laguje se to zase jak, no. Jo, chápu. Už tam jde dalšího. Jo, a je. Ne. Mě to zase zabilo, to si dělají ze mě legraci, ne? Proč mě to furt zabíjí? A prodej to, dobrý, tak já si jdu taky koupit ještě nějaký teda další pety. Ještě když už mám teda ty peníze na to. Já jsem čekal, že to bude, ne, medvěd, ale... Nechci ho, díky. Co bude tady tohleto? Nevím. Tyhle, vážně jsem dostal do jedna, to samýš. A ten křižek se postavil. To fakt. Jo, dobrý. A co dostanu? To samý. To samý. To je dobře, já jsem rád. Ale! Co máš? Máš už konec? To je haste! Máš haste už? Aha, Krisa je haste, tak to by mi třeba jako nenapadlo, sorry. Ale no, tak víš co, tak... No. Teoreticky to dává smysl, když vlastně ty zoubky tak tíma dokáže hroustat docela rychle. A mně se už ani neanimuje pickaxe. Aha, mně to teda ještě furt funguje, tak jako je to možné, že to je těma... fakt jako těma poťákama, nebo víš, jak to myslím, těma efektama, takhle to chci říct, jakoby. Takže mně zbývá už jenom speed dvojka, takže já si otevřu další. Já ještě pár potřebuji pár coinů. Ajajajaj, on ho má, to je hajzlík. Máš štěstí, jo. Máš v tomto simulátoru až moc velký štěstí. No, tak je to Lucky Block Simulator. No právě! Boha. Ok, já tady toto prodám. Viděl jsem si zase na další vajco, tak uvidíme, co teďko z toho bude, prosím. Prosím, pojď. Jo, mám holubici. Tu si můžu vzít. Nice. A mě teda zbývá už jenom jedna, a to ta Krisa. Prosím, Krisu. Jo, tak to by bylo, to bych měl. Jenom, halo, paní Kriso, dobrý. Hajer, tak jo. Paní Kriso. Tak je, jako, jak to chceš pracovat? Ne, ne, ne.
Ajajajajaj, Martina něco zabilo, tak to se mi celkem líbí, dobře. Nice. OK, dobrý. Tak teďko v podstatě už můžeme šetřit, já si tady vezmu po Martinovi, doufám, že mu to nevadí. No, potřebujeme 20 táců, takže úplně v ale vážně. Oh, vytěším další blok, koupím si pár banánů a dostanu hned jako další blok to. Další prostě zase lávu, viď? Ne, Anvilku. Anvilku si dostal, no. Já jsem tam viděl právě nějakou lávu, no. No. Čekal jsem, že ale, zabije, škoda. Ale hej, co si budem za chvilku, ale bude to vypadat prostě za chvilku zajímavě tady ta mapa. Všude samý Anvilky. To je ale pravda zase, jako to tady bude opět totálně všude. Mě by celkem zajímalo, jak by se Anvilka dostala tam, kdyby se to měli tady na tom na té věži. To by mě zajímalo, jak by se tam dostala, jak by se tam spavnulo, no. A okej. A v pohodě zatím. No potom mě by to ignorovalo všechny bloky a nahradil by to ty bloky. Jo. To je možný, no, jako u většiny lucky bloků, tak to většinou bejvá, no. Dobrý, no, tak toto, ne, ne, já jsem si zrovna říkal, ještě jeden lucky blok a pak prostě jdu, a ne, prostě zrovna to, ten zrovna musí být ten osudnej, že jo, klasika. Takže joink. No, já tě viděl, jak to tam všechno sebral, ty. Chuj. Boha, no, tak já si jdu vzít další nějaký věci tady, no. Ach jo. Okej, tohle to vezmu. A zatím je jako docela těší to, že ještě stále mám teďko jako víc peněz než Martin. Je to těžší. Ale ne. A za chvilku. Ale naštěstí se ty věci sebral. O. A Martin to zase zabil. Ne. Instantní karma. A jako totál prostě, no, jako na fera tohoto je karma jak hovado. Bože. A takže až uvidíme ty command bloky, tak je zničím. No, který tohle dělají. Jako hrozný tohle to. Fakt je to hrozný. Je, bodky. Vážně. Další. Ale to není možný. Jak jako není možný? Je to možný. Všechno je možné, Martine. Ale jak se to může takhle rychle spawnovat a wait. Co? Můžu se respawnout, prosím? To mi nejde respawnout, já tě vidím tady. Aj. Že by to Martinovi nešlo. To se mi vůbec nelíbí. A dobrý, dobrý. Jo? Nice. Taky to. Budu dělat, že se mi tady chce respawnout a budu se šťourat se mezi tím. Ne, budu jíst čestoviny. Aha. Tak taky jedna možnost. No. Ne. Já jenom tady jsem. A jsem se když tak Martin nedostane, doufám. No vlastně ty máš vlastně ty pety, takže se sem stejně dostaneš, no. Nevadí. OK, hej, mám 14 táců, takže já asi potom investuju teda do toho, do další zóny bych to možná viděl. A nebo si, takhle. Chceš dneska, Martine, investovat do další zóny? A nebo do ní investujeme až příště a radši si koupíme teďko pety už? Jako, mě to je svým způsobem jedno. Protože z té typ, na ty pety budeme šetřit docela dlouho, ono stojí 15 000. Hej, tak jdeme na pety. Jdeš na prvního. Oh, sona. Co je son? Co to je? No longer starving. No, tak to se hodí. Ale no, aspoň nemusíš kupovat banány. Kdyby byl větší lak, tak by to bylo lepší, jako co si budem. No jako ano. Já jsem teda ty banány už ale tak, i tak jako nekupoval, jo, protože jsem furt umíral, takže. No. No, když mluvíme o tom umírání. Zase Martin umřel! Yes, počkej, a kde pak si umřel? Kde ti můžu vzít věci? Nemůžeš, já se je sebral. Ty seš hajzlát. Ty jsi byl na začátku, viď? Ne. V té růžový. Aha, to je zvláštní. OK, no. Ale mě to zabilo, ale naštěstí jsem ty věci dokázal sebrat. Já už jsem asi možná zjistil taktiku, jak to sebrat, než stihnu zemřít. Jo. Já možná jsem zase možná našel techniku. Ne, nenašel jsem jí do hajzlu! Vyházím to, co se stane, když to vyházím? Mám to sebrat. Ne! Nech mi to! Ne, boha, ne! Já tě vidím!
Já tě vidím! Pojď sem! Je! Boha, no to má 12 tisíc najednou. Ale neboj, neprodal jsem všechno, počkej, zbytky ti dám. Je dáby. Boha. Já jsem to právě tam zkoušel vyhazovat prostě a jakože jsem si říkal, jestli to bude fungovat, ale to fakt Ale zachránilo se to. No právě, že se to neupálí, což je dobrá věc. To se mi celkem líbí, že to takhle jako funguje. To je dobré. No, ok. Tak ty jsi skoupil teda jednou taky peta, ne? Pokud se nemýlím. Ale začínám tam tady tec lava, nice. Což jako fakt, ty jsi to tam prokopal? No, on se v jedný z těch lávových to spawnul lucky block, no tak jsem ho zničil. Ježiš, to je degeš. Tak proč to v nich máš tam kolik, proč to ničil v tom? Jsem tak chtěl zkusit, co se stane? Ježišmarja, já jako aby se spawnula další láva, nebo jako... Teď tady maximálně máme trošku menší lávový jezírko. Ach, boha. Jako teďko, jakož já jsem hrozně úplně totálně línej, tak jako já to tady ničím úplně na tom začátku, jako doufám, že za chviličku budu mít teda těch 15 tisíc, abych teda jako mohl otevřít další vajco. Ty si teďko bereš druhý, co máš? Páva a to Lak trojku. Ty ne, tam pětěš do hajzu už! Tohleto ne! Tohleto lidi už je šikana. Tohle šikana na péra, tohle už není normální. Ale tohle není šikana, tohle je to jenom společenská hra na 6 písmen. No, šikana. Já ho zabiju. No a já mám samozřejmě tohle, no, no jasně, no. Mine faster aspoň, jo, to je dobrá věc, ale... Vole, proč si koupil Uncommon? Já jsem koupil Uncommon, děláš si ze mě srandu. Ne. Vole, ne. Tak krysa je za Uncommon. Ne, já myslím, že... Ne. Nečum na mě. Tak seš tebe. Vážně jsem na tebe fláknul jednou rukou a ty jsi umřel. Já měl jenom jedno hápko. Ty bože, já pe, co? Tak jdou, nečum, po... Okej, dobře, tak to jsme měli, Martina jsme zabili, dobrý. A já jsem koupit za 15 tisíc vajco. Lišku, mám lišku. Co je? Jo, tak mám mind faster, no, tak mám s liškou, mám taky mind faster, dobré, no. Bože můj, já jsi skupoval kolik už těch vajíček tam, ajaj, Martina to leftlo. Kolik že jsi skupoval těch vajíček v tom třetím? Dva? Jedno. Jedno? Já už jsem si kupoval dvě, no tak, okej, okay, tak, jakož koukám, že Martinovi to nějak leftlo, takže evidentně jsou nějaký asi problémíky, nevím co s tím za kraje. Dneska to asi ukončíme, a jo, Martin se asi překvapil. Jo, dobrý. Zlova. Nevím co to. Dneska to asi bylo ukončíme. To bylo tím, jak se do mě zbláhatil. Jo, jasně, jo. Já jsem v pohodě. Dneska to ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, pojďte do like a my se uvidíme příštího posledního dílu z tohohle simulátoru. Nečekal jsem, že to bude jako tak nadlouho, ale jo, je to fakt jako na díl, který musíte minovat, když vás to furt zabíjí, takže no, co si půjdem, no. Takže asi tak, uvidíme se příště, zatím, čus. Ahoj.